motocykl Hradní stráže BMW z naší historie. Tady máme motocykl Kadživa. Je to motocykl Kadživa, který má v techničáku napsáno, že je vyroben v Itálii. Je to konec značky ČZ, ČZ Strakonice. Divize motocykly byla asi desetina celé té továrny, tam měla společný podnik s italskou firmou Kadživa. A někdo tvrdí, že to skončilo špatně, protože to bylo kvůli ČZ, někdo kvůli tomu, že to schválně Italové zabili, aby se zbavili konkurence. Co mi říkali Italové, tak to bylo tak, že pánové ve Strakonicích čekali, že Italové do toho dají peníze a Italové očekávali, že zachrání ČZ a náš stát, který do toho dá taky peníze. To se nestalo. Vzniklo asi 500 kousků tady těch motocyklů. Je to motor ČZ 180 nebo 200 OHC, konstrukce pana Pudila, přední vidlice, Java, přední brzda, světlomet, zadní kolo. To je sice italská motorka, vyrobená ve Strakonicích. Zajímavý exemplář, smutný příběh. Další smutný příběh a možná taková smutná tečka za naší motocyklovou historií. Pragovka, která se zabývala výrobou převodové, kromě jiného, tak počátkem 90. let chtěla obnovit výrobu motocyklů. Vyvinuli velmi náročně čtyřdobé enduro motocykly. Tady máme 610 motocykl, utopili v tom spoustu peněz. V době, když ty Endura dokončovaly homologaci, aby se to mohlo prodávat jako cestovní enduro pro veřejnost, tak došli k tomu, že už utratili moc peněz a ten projekt zařízli. Těsně předtím, než to skončilo, tak nám tehdejší ředitel té motocyklové divize daroval tento motocykl Praga ED610. Potom byl nějakou dobu ve vězení, protože po něm šli, že tam utratili moc peněz. Je to zajímavý motocykl, mimořádný kousek, je to stroj, který jel v roce 2002 šestidenní, já si myslím, že to byl poslední motocykl naší výroby, který jel šestidenní. My jsme ho získali ve stavu tak, jak tu šestidenní dojel, to jest se stopami zablácení, tak, jak to dojelo šestidenní. Já jsem měl radost toho, že to je autentické bláto z roku 2002. Potom jsem byl na dovolený a dělal se u nás úklid a kolegové mi to omylem umyli, takže to mě zklamali. Není to tak podstatný, ale tak motorka do terénu, si myslím, že jedna může být zablácená, nese na sobě stopy toho, jak jezdila šestidenní, má na nádrži nějaký poznámky o tom, kdy má být jaký časový kontrole. Zlí jazykové tvrdí, že ten motocykl, který my vlastními, asi až druhý nebo třetí, který to šestidenní jel, protože ty motocykly se nedařily, měly spoustu poruch a údajně je ilegálně měnili za jiný kus, tak aby to vůbec nějak dojeli. Ale to je paralelní historie šestidenní a ta možná bude sepsaná až někdy v budoucnosti. Teď jsem prošel vlastně chronologicky našich sbírků, co tam máme, došli jsme do těch smutných konců. Možná by taky stálo za to říct něco o tom, co s těmi motocykly děláme nebo neděláme. Naše muzeum má poměrně dobře vybavené restaurátorské dílny, které v minulosti byly personálně poddimenzované. Ty lidi tam brali peníze, které jsou, řekl bych, hanebný, takže bohužel to nefungovalo dobře. V současné době tam máme docela dobrý tým mladých hochů, který z toho dokážou nějak přežít a těší je práce. Tady máme motocykl Orion. Motocykl Orion jsme získali v tomto stavu. Vyráběli Vilém Michl Veslaným, je to významný československý výrobce. Zácný kousek, jeden z posledních modelů s rozvodem OHV. Ten náš exemplář by mohl být z roku 28, ale kdo ví, jak to je. Získali jsme ho, zaplať pánbu, za velmi slušné peníze a ten motocykl byl ve stavu natřený zelenou barvou, protože hrál v seriálu Mladý Indiana Jones nějaký motocykl, takže to bylo totál všechno špatně. Proto jsme se rozhodli, že motocykl by se měl kompletně renovovat. Naší firmě to trvalo pouhých 14 let, ta renovace. Je to ukázka různých přístupů k renovaci a povrchovým úpravám, jak se ten čas měnil, takže něco je bohužel v komaxitu, něco je leštěné nitro a tak dále. Přesto, jaký to bylo náročný, ne, takže bychom byli tak líní do pomalí, ale měnili se nám tam lidi v dílnách, byly různý jiné projekty, byla rekonstrukce muzea, takže to, řekl bych, že to byl rekord. Časový. Motocykl už je dneska hotový, jezdí, má acetylenové osvětlení a máme z něj velkou radost. Takže to je kompletní renovace, kde nebylo co zachránit. Orion.
Když jsme ten motocykl dokončovali, tak se mi stala zvláštní příhoda. Dělal nám to jeden kolega, který musel odejít, tak to dokončoval doma ještě na základě dohody první práce. Malá vesnička, šel okolo shodou okolností nějaký strejda. A byl to Alexandr Michal, syn konstruktora Zdeňka Michla, který ty motocykly dělal, takže se to sešlo celá zvláštní na jednom místě na vsi. Zvláštní je ten Zdeněk Michal, toho za války popravili Němci, protože nějaký německý oficír chodil za manželkou a on toho Němčoura zastřelil v souboji. Tak to byl asi poslední souboj v naší historii, Zdeňka Michal to stalo život. Tady je fotka z naší expozice, první typ javy, pětistovka, které přezdíváme Rumpál. Toto je současný stav. Motocykl, jeden z prvních vyrobených, číslo motoru 177. A tady je stav, jak byl v depozitáři. Ta motorka byla poměrně ošklivá, ale bylo na ní hodně, hodně původních povrchových úprav, tak se nám podařilo, že to pánové v dílnách, jak říkala kolegyně, vypucíčkovali. Není to zcela dokonalý a má to nějaké úpravy, které nejsou originální, třeba ten přední batník je upravovaný, ale chtěli jsme to dostat co nejblíže stavu původnímu, zachovat maximální možné množství původních povrchových úprav. Ta nádrž na motocyklu je lakována zvláštní, nikdy jsem to takhle na obrázcích neviděl, ale tady jak vidíte, tak to divné lakování tam bylo, takže jsme tu nádrž bohužel museli přelakovat, ten lak na ní nedržel, ale zachovali jsme ten stav, v jakém jsme to získali, byť nemáme doklad, že by se to takto z továrny kdy dostala. Takže snažíme se ty věci dělat pokud možno takto. Ve většině případů to není možné, protože ten stav to neumožňuje, ale když to je jenom trošku možné, tak to tak děláme. Protože ten předmět, pokud je ještě nerenovovaný, tak by se to nechalo přirovnat asi k panenství a ta dívka o panenství přijde jednou a ten motocykl, který je původní, tak původní bude jenom jednou, potom už je to vždycky jenom nějaká renovace. Další příběh renovace u nás v muzeu, někdy v roce 1978-79 jsme zadali renovaci prototypu motocyklu Java 125, Národní řada Římská 1, a potom z nějakých prapodivných důvodů administrativních jsme se s tím renovátorem rozešli, motocykl se vrátil rozebraný do šroubku, zamíchaný ještě s dalšími motocykly, takže v podstatě beznadějný. Po 40 letech nám to syn toho původního renovátora za minimálních nákladů zrenovoval. Chápal to asi trošičku jako, jak to říct, dokončení díla svého otce. Podařilo se nám zachovat to, co šlo, takže rám, schránky, které jsou v původním laku, zbytek bohužel má lak nový, ale je to zcela unikátní motocykl, já nevím, že by existoval druhý kus Národní řady Římská 1. Je to, bych to nějak přesně mezi stupeň vývoje, mezi motocykly, kterým říkáme Pérák a mezi Kejvačkou 1951 a tato motorka bude doufám součástí naší nové výstavy v Javě. Teď jsem udělal trošičku krok jinam. Tady máme další Javu, ale tuto Javu jsem si vyfotil v Německu a teďka už nehovoříme o tom, jak se o to staráme, ale co bychom chtěli, protože samozřejmě každý muzeum měl vyhledět do budoucna. Máme nějakou koncepci sbírky, ale ty věci se nám samozřejmě buď to daří získávat, že ty lidi dlouhodobě přemlouváme, nebo se taky občas někde něco objeví. V Německu se objevila 175 Java, která je natřená zelenou barvou a má zvláštní příběh. Je to motocykl, který byl skutečně dodán československé armádě, konkrétně letectvu. No a po okupaci ho zabrali Němci, ale Luftwaffe usoudilo, že to není motocykl vhodný pro armádu a ještě za války ho prodali. A motocykl se nám toulá v Německu, bohužel je zrenovovaný a má nepůvodní karburátor, světlomet a stojánek. Nedá se vyloučit, že světlomet a karburátor na to přišli už před válkou, protože jsou to takové provedení, co se montovali na vojenské čezety. Tak o tento motocykl se pokoušíme, bohužel domluva s příslušným Němcem není snadná. Tak toto nám Němci ukořistili. Tohle je takový kvíz, ale asi poznáte, oč se jedná, tak to je další exemplář zácného motocyklu naší výroby, který se nám toulá ve světě. Bojím se, že v tomto případě na něj nedosáhneme, ale je to jeden ze snů, který bychom si rádi splnili. Asi se to nepovede. Čtyřválcový motocykl Laurina Clement. Myslím si, že jich začátkem století vyrobili pouze jednotlivé kusy a překvapilo mě, že jeden z nich na nás čeká kdesi na jihu Evropy. Další kvíz.
Tady máme motor z motocyklu. Asi mnozí poznají, že to je motocykl závodní a naší sbírce velmi chybí silniční závodní motocykl Java s doloženou historií. Jeden takový se nachází v Ostravě, ale ten bohužel už mít nebudeme. Tak to jsme rádi nějaký jiný. A tady máme úplně poslední typ silniční závodní Javy se čtyřdobým motorem. Půlka 60. let už to má čtyřventilovou hlavu a toto konkrétně je 440. Takže dáli Bůh, tak možná dokážeme zlomit jednoho německého důchodce, pustit našemu státu žilou a z vašich daní. Když dovolíte, bychom rádi získali silniční závodní motocykl Java s doloženou historií. Bohužel se nám to často nepovede. Tady máme motocykl Java 175, ovšem v provedení pro autoškolu, což je rarita. Zbrojovka František Janeček před válkou vyvinula speciální motocykl pro autoškolu s dvojím řízením. Tento motocykl na nás čekal v Pardubicích na půdě. Bohužel majitel psychicky nevydržel tu naši úřední mašinérii, takže když nám ministerstvo kultury přidělilo mimořádnou dotaci na nákup motocyklu, tak on nám řekl, že už to prodal. Takže bohužel tento motocykl v našich sbírkách už nebude. Teď jsme na konci. Já jsem prošel, nemám pojem o čase, tak doufám, že jsem nemluvil příliš dlouho do práce. Tady je pohled naší expozice. Já jsem vyčerpal své téma. Máte-li toho dost, tak se omlouvám, jestli jsem mluvil příliš dlouho nebo nesrozumitelně. Budu vám zavázán za jakékoliv dotazy. Mám pocit, že nějaké dotazy byly, ale já si je nepamatuju. Takže jsem vám prosím pěkně k dispozici. Děkuju za pozornost a omlouvám se, jestli to bylo málo zábavné. Já moc krát děkuji za perfektní přednášku z Národního technického muzea o tom, co vlastně je ve Zlínce a co tam možná budeme chtít mít a tak dále a tak dále. Samozřejmě já si myslím, že budu hovořit za všechny, že pokud byste potřebovali ohledně těch daní a tak dále, jo, nějaké podpisy, petici, tak my to tady zorganizujeme, to není problém. Pošleme to na ministerstvo, které budete chtít a já si myslím, že to všechno taky půjde. Také navážu